Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího rychlovlogu. Tentokrát se nacházím v Praze ve sportovní hale Královka, což vidíte za mnou, slyšíte tady ještě takový rány, to ještě tamhle poslední zbytky lidí tady hrajou basket, protože jsem na takovém basketbalovém náboru. Byl jsem se tady podívat, bylo to skvělý, zahrál jsem si basket zase s nějakýma profíkama tady z USK a bylo to fakt zábava. A já jsem si pro vás přichystal takový krátký sestřih, takže se na něj můžete podívat. A to už bude ode mě, co se týče povídání pro tenhle vlog všechno. Já vám děkuju moc za zhlídnutí. Mrkněte se na ten sestřih a hlavně to dokoukejte až do konce, protože na konci mám pro vás připravenou ultra specialitu. Mějte se hezky, ahoj. Úleva pro všechny.